Let's get back again to this book of Joshua. Pojďme se vrátit zpátky do knihy Josué. Sometimes it's always good to really dig a little bit deeper to understand more. Vždycky je lepší se do toho trochu ponořit, kopat hlouběji, aby člověk rozuměl lépe. So we can learn more. Aby se mohl člověk víc naučit. It is good to always look at the Bible characters. Vždycky je dobré věnovat se studiu biblických postav. The Bible says Bible říká, that what happened to them, že to, co se stalo jim, was not just for them, nebylo určené jenom pro ně, but for us also, ale i pro nás, for our learning. Abychom se poučili. Romans 15 verse 4. Římanům 15:4. For whatsoever things we are written aforetime, were written for our learning, that we, through patience and comfort of the Scripture, might have hope. Římanům 15:4. Neboť vše, co bylo předem napsáno, bylo napsáno k našemu poučení, abychom skrze trpělivost a skrze potěšení písem měli naději. Amen. Amen. It was not just for Abraham, nebylo to jenom pro Abrahama, Izáka a Jakoba a Josueho. God is trying to, God wants us to learn from those people. Bůh chce, abychom se od nich něčemu naučili. How he worked with them. Jak s nima Bůh pracoval. How he trained them. Jak je Bůh vycvičil. What he did in them. Co Bůh udělal for v nich. Them. Pro ně, through them, skrze ně, to show us that this is how God operates. Aby nám na nich ukázal, jak Bůh funguje. We can learn much about God. O Bohu se můžeme naučit hodně. And understand much of God. Porozumět hodně o when Bohu. We look, when we learn from this Old Testament když se believers. Budeme učit od těchto starozákonních věřících. Amen. Amen. So there in the book of Joshua, tak Josué again, chapter 14. Josué 14. We see there the man Caleb. Tady vidíme příběh muže Káleba. Káleba. Káleb. Caleb. The name Caleb means forceful. Jméno Caleb znamená násilný nebo silný. Silný, forceful. Silný. A person of power. Člověk moci. And energy. Člověk plný a energie. A person with force. Člověk, který má sílu. As we read on Sunday, he was not even a Jew, so to speak. V neděli jsme se dozvěděli, že vlastně on ani nebyl Hebrej. He was a Kenizzite. On byl Kenizzite. In fact, it was one of the tribe, one of the part of the Promised Land. On patřil k jednomu z těch kmenů, které žili v zaslíbené zemi. But somehow he attached himself to the Jews. Ale ještě v Egyptě se připojil k Židům. And moved with them. A vystěhoval se s nima. And in fact, during the time they were sent as spies. V té době, když byli vysláni jako zvědové. He was representing the tribe of Judah. On tam šel jménem kmene Juda. Amen. Amen. Now let's go then a little bit further. Tak pojďme dál. Verse 6 says, as the Lord commanded Moses, so the children of Israel did and divided the land. Verš 6. Judovci přistoupili k Gilgálu k Jozuovi a Káleb syn Kenazejce Jefuna mu řekl. Did you say 6? Verse 6. Yes. Verš 5. I said 6. But you read 5. Okay, that's 5. Okay, that's 5. 5. Jak přikázal Hospodin Mojžíšovi, tak Izraelci učinili, když rozdělovali zemi. Then the children of Judah came unto Joshua in Gilgal and Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite said unto him, thou knowest the thing that the Lord said unto Moses in the man of God concerning me and thee in Kadesh Barnea. A verš 6. Judovci přistoupili v Gilgálu k Jozuovi a Káleb, syn Kenazejce Jefuna, mu řekl, ty znáš rozhodnutí, o němž mluvil Hospodin v Kadesh Barnei k Mojžíšovi, muži božímu, ohledně mne a tebe. Very important. To je důležité. It is good for you to remember. Je důležité, aby ses vždycky připomínal. The words God has spoken concerning you. A pamatoval na slova, která Bůh ohledně tebe promluvil. Amen. Amen. This is very to important. To je moc důležitá věc. Always remember that. Vždycky to měj na paměti. And always present that to God. A vždycky to Bohu předkládej. Lord, you said to me. Pane, ty jsi mi řekl. Lord, you said to me. Pane, ty jsi mi řekl. You spoke to me. Pane, ty jsi ke mně mluvil. You promised me Pane, in your word. Pane, ty jsi mi slíbil ve svém slově. That's where prayer comes from. Odtud pochází modlitba. Radím o tom učí pořád, že máš mluvit k Bohu jeho slovo. The things God have spoken to you. Věci, které ti Bůh řekl, věci, které ti Bůh slíbil, které nám slíbil v Božím slově. Vždycky si je připomínej a také je předkládej Bohu. Amen. Amen.
Don't just come to God with your own feeling, with your own idea, with your own thought. Nechoď k Bohu se svýma vlastníma pocitama, myšlenkama a názorama. God is not sentiment. Bůh není sentiment. Cítím, tak, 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 to není sentiment. Ne, cítím, ne, to není sentiment. Bring truth, bring the word of God. Přines pravdu, přines Boží slovo. 40 years old was I when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to spy out the land, and I brought him word again as it was in my heart. 7. Bylo mi 40 let, když mě Mojžíš, služebník Hospodinův, vyslal z Kadesh Barnea, abych jako zvěd prošel zemí, a já jsem mu podal zprávu podle nejlepšího svědomí. Nevertheless, my brethren that went up with me made the heart of the people melt, but I wholly followed the Lord my God. Moji bratři, kteří táhli vzhůru se mnou, zavinili, že lid ztratil odvahu, ale já jsem se celé oddal Hospodinu, svému Bohu. Very careful who you listen to. Musíš být hodně opatrný, komu nasloucháš. Those that went with Joshua. Ty lidi, kteří vyšli s Josuem, brought a negative information, se vrátili report. S negativní zprávou. And the heart of the people melted. A srdce těch lidí zvadla strachy. And they discouraged all the people. Oni odradili celou pospolitost. They spoke negatively. Mluvili zle. No, we cannot go. We are so weak. Tam se jít nedá. My jsme slabí, na to nemáme. And they destroyed the faith of the people. A zničili víru celého národa. Things you hear are very important. Věci, kterým nasloucháš, jsou nesmírně důležité. Because faith comes protože by hearing. Protože víra přichází ze slyšení. And hearing the word of God. Slyšení Božího slova. This is very important. To je moc důležité. If you open your ear to all the negative things, uši negativním věcem, it will destroy your tak faith. To zničí tvoji víru. It will weaken you. Tak tě to oslabí. You cannot grow by hearing all the negative things. Nemůžeš růst, pokud posloucháš samý negativní věci. But Caleb and Joshua Caleb a Josué brought a positive report. Ale přinesli zprávu dobrou. They say, our God is able. Řekli, náš Bůh je schopen. Our God is able. Náš Bůh je mocný. Yes, we don't have power. My nemáme moc not síly. Our own strength, z vlastní síly to nebude. But our God is able. Ale náš Bůh je mocný. Look what he's already done in our podívej se, co pro nás udělal. How he helped us in Egypt. Jak nám pomohl v Egyptě. All this many years. Kolik let nám pomáhá. He has kept us. On nás zachovává. Send manna to us. Manu nám dává. God has given us enough Bůh evidence. Bůh nám dal už dostatek důkazů, to believe, abychom věřili, that what he has promised, že to, even co now, nám slíbil, tak i teď he's able to do it. Je schopen vykonat. Somebody say hallelujah. Very important. To je důležitá věc. Always remind yourself. Připomínej sám sobě. Of what God has done for you in the past. Co Bůh pro tebe v minulosti udělal. Always remember. Pořád si na to pamatuj a připomínej si to schválně. Time after time, opakovaně, day after day, den za dnem, we are attacked by negative things. Na nás útočí negativní věci. And may I say this before in a word of digression, please. A ještě bych řekl, trochu odbočím. You know, I'm a pastor. Víte, že já jsem pastor. And I talk to people. Mluvím s lidma. I counsel people. Radím lidem. Sometimes some women think that their husband is not spiritual enough. Někdy si ženy myslí, že jejich manžel není dostatečně duchovní. And they sometimes trouble themselves so much about it. A někdy se tím příšerně trápí. And it torments them. Mučí je to. Mostly they have some problem. Hlavně pokud mají nějaký problémy. They want the man to be as spiritual as pastor. Oni chtějí, aby ten jejich mužský byl tak duchovní jako pastor. Or even better than pastor. Nebo ještě lepší než pastor. Well, then you don't need a pastor anymore. No potom by si žádného pastora už nepotřebovala. So why would God send you pastor? Proč by ti Bůh potom pastory posílal? If your husband have to be as spiritual as the pastor, pokud tvůj muž musí být aspoň tak duchovní jako pastor, ne-li víc. Husband is husband. Manžel je manžel. Pastor is pastor. Pastor je pastor. Hallelujah. Hallelujah. Somebody say amen. Řekni amen. So you are putting so much pressure on the man. Vy příšerně na ty mužský tlačíte. Nemodlí dlouho. On se tak dlouho nemodlí. On se vůbec nepustí. 40 dní to ještě nikdy nedal. You know? And you put trouble for yourself for nothing. Příšerně se tím zatěžujete zbytečně. Read the qualities of what God demands from a husband. Přečtěte si dobře, jaké požadavky Bůh má na manžela. Simply. Prostě. Any man that does not take care of his family. Kdo se nestará o svoji rodinu? That means feed them. To znamená, kdo neživí svoji rodinu, pay the bill, kdo neplatí v podstatě účty rodiny, is what an infidel. Ten je horší než nevěřící. Okay. So if the man takže pokud se o tebe ten mužský stará, you, živí tě, beats you when you are stupid, zbije tě, když zrovna blbneš,
That's okay, so he, tak je to v pořádku. Jo, to on potom má kvalifikaci na manžela. Úplně v klidu. Jo? That's it. Tak to je. Feed you, beat you. Pokud tě krmí a pokud tě bije, je to perfektní. What else you want? Co víc si můžeš přát. So, some of you say, he only beats it, doesn't feed me. Některý z vás říkáte, no přesně, on mě jenom bije, ale živit mě to neživí. Then he's not really husband. Potom není pravý manžel. So some of you are so worried about the man. Některý z vás se příšerně trápíte. Nemodlí na jazycích. Furt se trápíte, že můj muž se nemodlí v jazycích. Listen. Hele. Men doesn't like to do what women tell them to do. Muži nikdy neradi dělají to, co jim ženská říká, že mají dělat. You know what you're going to do? Víš, co musíš udělat? If you want your husband to pray. Jestli chceš, aby se tvůj manžel modlil. Tell him not to pray. Řekni mu, ale prosím tě, hlavně se nemodli. And then he will pray. A on se modlit bude. Tell him not to fast. Řekni mu, ale poskyt se nebudeš. And he will not fast. A on se bude poskyt. Tell him not to read the Bible. Řekni mu, Bibli nečti. He will read the Bible. A on ji bude číst. We men like to go the opposite. Víte, mužský, souký za... No, opačně to chtějí dělat. So tell him opposite. Řekni mu to vždycky jako... oni jsou na schválí, víš, to je tajemství. Because that's what they are doing. They are doing opposite of what you want. Nedělej snad přesný protiklad toho, co chceš. Tak vidíš? They always do opposite of what you vždycky say. Dělají protiklad toho, co ta ženská so chce, nebo ne. No tak mu začni říkat opačný pojmy. Maybe he will do the opposite. On bude dělat schválně to? They always do the opposite. Protože on to schválně bude dělat. Give him Koran and he will read the Bible. Dej mu Korán a on schválně bude číst Bibli. Give him Bible, he read the Koran. Když mu dáš Bibli, bude číst Korán. So just a man sang a song, you know. Jeden muž zpíval píseň. He said, "We are the opposite people." Že my jsme ti protikladní, jo? The opposite. My jsme ti protikladní. So take it easy with your husband. Co tím chci říct je, netlačte na ty svoje muže. If it's practical, if it's normal, pokud je to normální chlap, který dělá normální věci, normálně se o tebe stará, dělá normální, pracuje, pay bills, platí účty, jo, pomáhá ti. I mean, is there, is present? Je tam u tebe, prostě je tam pro tebe. He's already qualified. Tak je kvalifikovaný na manžela. Some men don't even have that qualification. Někteří muži tu kvalifikaci ani nemají. Yeah. And if he will let you pray, pokud ti nechá modlit se, if he lets you read your Bible, pokud tě nechá číst if he lets Bibli, you go to the church, pokud tě pouští do if církve, lets you go for meeting, pokud ti prostě dovolí jít takhle na shromáždění, even if he just prays like this, tak know? I kdyby jeho modlitba vypadala jakože... You know why he's hitting his head, telling his head to wake up? Víte proč? Víte, on se říká, aby se probudil. So, woodpecker. Klid, datel. So, don't be so miserable about it. Tím chci říct, ženský, netrapte se. Don't let that distract you so much. Nedovolte těmhle věcem, aby vás tak moc rozhodili. And mostly when women have problems. Někdy ženský hlavně, když mají problém. You know, maybe psychological problem. Nějaký psychologický problém, mentální problém, emocionální problém. And they think the man will cure them of all their problems. Tak prostě mají pocit, že by je ten mužský měl vyléčit ze všech těch jejich trablí. So the man is mostly natural man. A ten mužský většinou bývá prostě normální, přirozený chlap. He will hit the bed. On prostě položí hlavu na polštář. A spí. You have emotional problem? Ty se svýma emocionálníma vlnama se musíš modlit 3 hodiny, aby si mohla 3 minuty spát. And you want the man to pray 3 hours too? Ale vyžaduješ, aby on se modlil s tebou 3 hodiny. Ale on ten problém nemá. Most of your prayer just to stay normal. Většina těch vašich dlouhých modliteb jsou jenom od toho, abyste zůstali normální, vy ženský. But the man is normal without prayer. A ten mužský je normální, aniž by se musel modlit. So, takže you have to understand that. Jo, musíte chápat tyhle ty věci. You know? And again, we have different stomach sizes. Navíc všichni víte, že máme každý rozdílnou velikost žaludku. You know? You may have bigger belly than your husband. Možná máš větší břicho než tvůj manžel. You know? You need 10 rohlíků to fill it up. Budeš potřebovat 10 rohlíků, aby ses nasytila. His own pool? Jemu stačí půl rohlíku. Duchovně, mluvím teď. Teď říkám duchovně, samozřejmě, chraň Bůh, jo, rozumíte. You need 10 rohlík, duchovně, 10 duchovní rohlík to fill your belly. 10 duchovních rohlíků, aby ses nasytila. But him? A jemu stačí, so on má ducha prostě jak špagetku, tak jemu stačí drobeček.
A je spokojen. Dobrý den, Ježíš. Ježíši, dobrý den, aleluja. A má šťastný den. A má celý den šťastný. You? A ty. You have to pray. Ty vyklečíš díru do parket. Ty svazuješ démony v Praze, co ani neexistují. Take sekeru. Sekeru na ně. Honíš démony. On nemá taková problém. Ale on ten problém prostě nemá. We're not the same. Nejsme všichni stejní. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You know? Somebody can drink a little cup of water. Někdo se napije jedné sklenice. You know, and he's full. A má plný břicho. Somebody need one that be like. Někdo potřebuje sud. Yeah. When I was not a believer, you know. Když jsem nebyl věřící. Even if I smelled a beer. Tak i když jsem třeba jenom ucítil alkohol. That's enough to make me. Mně to stačilo jen ten výpar a už jsem kroužil. Nesnášel jsem opilost. Some people will hold a bottle. Ale jsou někteří lidi, kteří mají prostě lahev v jedné ruce, lahev v druhé ruce, kapsy mají plný alkoholu, pijou, tankujou. And doesn't get drunk. Ale vůbec nejsou opilí. I know someone never get drunk. Já znám jednoho člověka, který se nikdy nedokáže opít. No matter how much he drink. Ať vypije cokoliv. Can drink anything. Cokoliv může vypít. Never get drunk. A přesto se nikdy neopije. If you go to the bar with that person. Když s takovým člověkem jdeš do hospody. And you drink like they are drinking. A pil by si stejným tempem. They will carry you home with them on a wheelbarrow. Tak normálně tě ponesou domů na trakaři, fakt. Na trakaři pojedeš. So people are different. Každý člověk je jiný. Be patient with everybody. Mějte trpělivost se všema. Don't put too much pressure on your husband. Netlačte na svoje manžely. Pray for them. Modlete se za ně. To grow, serve the Lord naturally, normally. A dovolte jim, aby sloužili Pánu přirozeně a tak, jak oni mohou. Nikdo se nestane duchovním přes noc. Be patient with them. Mějte trpělivost. In fact, the Bible says Bible říká, that godly women, že zbožné ženy, who really live godly, které opravdu budou žít zbožně, their life will inspire their husband. Jejich život pak inspiruje jejich manžely. Will challenge their husband. Bude výzvou pro jejich manžely. Wigglesworth was a very powerful man of God. Pan Wigglesworth, Smith Wigglesworth, byl velmi, velmi mocný kazatel. Very mighty man of faith. Byl to muž víry, nesmírně mocné But víry. He was not a believer for a long time. Dlouhou dobu, ale sám věřící nebyl. But the wife was. Jeho žena ano. Very godly woman. Velice zbožná žena. Sometimes the woman would come from church. Někdy se jí stávalo, že přišla domů ze shromáždění. This man have locked up the door. A on vsteky zamknul dveře. And she would sleep outside. Takže ona spala venku na schodech. On the rain. Na dešti. On the cold. V zimě. She would sleep outside. Spala venku na schodech. And whenever he opens the door. A když se pak rozhodnul jí otevřít. The woman would go inside the house. Ona vešla domů. And say, honey, what do you want for breakfast? Říká, miláčku, co bys si dal k snídani? Read the story. Přečtěte si jeho příběh. He did everything to that woman. On dělal proti té ženský úplně všechno. The woman kept loving a ona ho milovala dál, milovala dál. On jí roztrhal šaty, vyhodil jí věci. She always kept a loving ona the man ho milovala a milovala and respecting him. A respektovala. And one day, jednoho dne the man broke down. Se zlomil. The man began to feel too guilty, too unclean to live with a godly woman. Mu došlo, že je příliš vinen a nečistý na to, aby mohl žít s tak zbožnou ženou. And that's how he gave his life to Christ. A tak dal život Kristu. And became one of the greatest preachers of all time. A stal se jedním z nejmocnějších kazatelů všech dob. Very mighty man of faith. Velice velký, silný and muž víry. God used him. Bůh ho použil. In wonders and miracles. Skrze znamení, divy a zázraky. But the wife. Ale jeho žena. Stood her ground. Stála na svém. He said, honey. Říkala, miláčku. You know I love you. Ty víš, že tě miluju. I have prepared everything you need. Všechno jsem ti připravila. But church? Ale co se týká církve? I must go. Musím jít. You burn this Bible. Spálíš tuhle Bibli. I buy another one. Já si koupím jinou. But you know I love you. Ale víš, že tě miluju. So the woman does everything. She does everything. Ona dělala pro něj úplně všechno. The man cannot accuse her of anything. On jí nebyl schopen obvinit z ničeho zlého. He will lock the door. On jí zamykal venku. The woman would sleep by the door. Ona musela přespávat na schodech. One day the story was that jednoho dne, she was lying like this by the door. Jak vlastně byla opřená a spala u těch dveří. And as he opened the door, on otevřel ty dveře ráno. The woman just fell inside. A ona v podstatě vpadla do toho bytu, protože spala. And that's where she slept all the night. Tam spala celou noc. Why? Proč? Because she went to church. Protože byla v církvi. So, godly women. Zbožné ženy. Read some of those stories. Čtěte jejich příběhy.
Your husband tvůj manžel can be changed and transformed. Může být proměněný. Because of your life. Kvůli tvému životu. Just don't give up. Jen to nevzdávej. Know what you believe. Věř, čemu věříš. Stand strong with it. Stoj na tom pevně. Keep on believing God. Věř Bohu dál. Keep on praying. Modli se Keep dál. Keep on fasting. Posti se Keep dál. Keep on being a good example. Buď pro něj dobrým příkladem. God is watching you. Bůh tě sleduje. Amen. Amen. This is how godly women live. Tak žijou zbožné ženy. Kdysi they tak žili. Kept on honoring their husband. Dále ctili své manžely. Even when they were unbelievers. I když byli ještě nevěřící. You know, two of their mothers unbeliever. Tenkrát to bylo tak, že se brali třeba jako nevěřící. But after a while she believed. A žena uvěřila později. And she lived a godly life. A žila zbožný život, i když on ještě nevěřil. Nádherný, zbožný život. But the man was not a believer. I když ten muž ještě věřící the nebyl. Man opposed everything. A ten muž stál tvrdě proti tomu. Church, byl na ní naštvaný. Na církev, na pastora. Naštvaný. Vyhazoval jí věci a ničil jí věci. But she stood her ale ona stála na svém. And loved her God. Milovala Boha. And loved husband. Milovala muže. And honored the man. A ctila ho. And the man had nothing to blame her. A on neměl z čeho být obvinil. She does all that ona dělala všechno, co musela. She said, "But I'm not going to stop going to church." Říkala, ale nemůžu přestat chodit do církve. I must go to church. Do církve musím I must chodit. Pray. Já se musím I must modlit. Believe God. Já musím věřit Bohu. And finally, that man got saved. A nakonec byl ten Smith spasen. And became a wonderful a opravdu man se z něj stal úžasný boží muž. Mnoho žen vám řekne stejný příběh. The road they traveled. Jakou cestou museli projít předtím, než viděli jejich muže se změnit. And saved. Být spasenýho. Žij v jeho očích svatě. And do your best to respect and honor them. Dělej, co můžeš, aby si ho respektovala a ctila. And keep on praying. A modli se za něj. Believing God. Věř Bohu. Ask God for the grace. Pros Boha o milost. For the wisdom of how to handle any situation. Jak to z té situace řešit. At last, when your husband believes. Nakonec pak, když tvůj manžel uvěří. Because of your life. Kvůli tvému životu. He will honor you. Bude tě tím spíš ctít. He will know that you are an angel of God. Bude vědět, že jsi anděl od Boha. That you are a messenger of God sent to his life. Poslem Božím poslaným do jeho života. And he will know that without you he would have been in hell. Bude vědět, že kdyby nebylo tebe, tak skončil v pekle. Women are not weak. Ženský nejsou slabý. Women are powerful. Ženský jsou silný. Godly women are powerful. Zbožná žena, silná women žena. Who believe in God are powerful. Ženy, které věří Bohu, jsou mocné. And they change the world. A ony mění svět. They may not be known or možná visible. O nich nikdo neví, nejsou nikde v novinách. But they change the world. Ale mění svět. Hallelujah. Amen. So, the Lord is your partner. Pán je tvůj partner. He will help you. On ti pomůže. Amen. Amen. Don't give up. Nevzdávej to. Don't be weary. Nebuď unavená. In well doing. V tom, co děláš dobře. Continue in your faith. Pokračuj ve víře. Persist. Vytrvej ve své víře. Hallelujah. Hallelujah. The Lord knows what you are going through. Pán ví, čím procházíš. And if you will not give up. A když to nevzdáš. One day you reap the harvest. Jednoho dne sklidíš úrodu. But persist. Ale vytrvej. Live for God. Žij pro Boha. Don't compromise. Nedělej žádný kompromis. Do all you need to do. Dělej všecko, co musíš. But serve your God. Ale služ svému Bohu. If he slaps you, tell him I love you and I love God. Když ti dá facku, řekni já tě miluju a miluju svého Boha. I don't know if there's such women today. Nevím, jestli jsou tu dneska takové ženy. Few of them. Možná jich pár. All right, but I'll stop. Konec odbočky. Josh, sister, Vlasta, I know what I'm talking about. Možná sestra Vlasta tuší, o čem tu mluvíme. Aspoň trochu. Aspoň trochu, vy. And Zdenka in Lone, you know? A Zdenka v Lounech taky. She's watching. Možná kouká, tak. Keep on believing God. Věř dál Bohu, ten muž uvěří. Your prayer, your faith surrounds them. Tvoje modlitba, tvoje víra ho obklíčila. Surrounds them. Obklíčila. All right, let's continue. Pokračujeme dál. Verse 9, and Moses swore on that day, saying, surely the land whereon thy feet have trodden shall be thy inheritance, and thy children forever, because thou hast wholly followed the Lord my God. 9. Onoho dne se zavázal Mojžíš přísahou, ano, země, na níž stoupla tvá noha, bude navěky patřit tobě a tvým synům jako dědičný podíl, neboť ses celé oddal Hospodinu mému Bohu. Again, that word there is celé, wholly. To důležité slovo je celé. You wholly followed the Lord. Celé si šel za Hospodinem.
When all men died in the wilderness. Když všichni muži umřeli na poušti. Caleb was still alive. Kaleb ještě pořád žil. He saw the promised land. Kaleb viděl zaslíbenou zem. He inherited the promise. On zdědil zaslíbení. Why? Proč? Because he wholly. Protože celým srdcem. He didn't give God 90% of his heart. On nedal Bohu 90% svého srdce. Didn't give God 75%. On nedal Bohu 75% nebo 50%. On dal Bohu 100%. What you sow is what you're going to reap. Co zaseješ, to sklidíš. He wholly. On celé. Completely. Úplně. Okay, now let's go a little bit further, please. Dal. First, go ahead. Verse 10 said, "And now, behold, the Lord had kept me alive, as He said, these 45 years, even since the Lord spake this word unto Moses, while the children of Israel wandered in the wilderness. And now, lo, I am this day 85 years old." Nuže, hle, Hospodin mě uchoval naživu, jak přislíbil. 45 let uplynulo od chvíle, co Hospodin takto promluvil k Mojžíšovi, když Izrael putoval pouští. A hle, je mi už 85 let. As yet as I am as strong as yet I am as strong this day as I was in the day that Moses sent me as my strength was then, even so is my strength now for war, both to go out and to come in. Ale ještě dnes jsem právě tak silný jako tenkrát, když mě Mojžíš vyslal. Moje síla je dnes stejná, jako byla tehdy, abych bojoval a vycházel a vcházel. So you can see here. Tady vidíte. That God have no favorite children. Že Bůh nemá žádné oblíbence. All those 12 men that were sent out. Těch 12 zvědů, které Mojžíš poslal. All those holy Jews that came out of Egypt. Všichni Židé, kteří vyšli z Egypta. God loved everybody the same. Byli Bohem milovaní. Bůh je miloval každého stejně. They ate the same manna. Jedli stejnou manu. Drank from the same water. Pili ze stejné vody. Walked on the same road. Šli po stejné cestě. Went through all the same experiences. Prošli všichni stejnými zážitky. So what makes the difference? Co je odlišilo? You. Co odlišuje? Ty. Me. Já. Joshua and Caleb. Josué, Caleb. Holy follow the Lord. Celým srdcem následovali Pána. Others didn't. Ostatní ne. They, with all your heart, celým svým srdcem, followed God, šli za Bohem, believed God, věřili mu. You can, to můžeš, I can, já taky, but the choice is yours. Ale musíme se proto rozhodnout. God doesn't love me more than He loves you. Bůh mě nemiluje víc než tebe. He doesn't love anybody more than He loves you. Nikoho nemiluje víc než it's tebe. It's left for you. Je to na tobě. If you can wholly follow jestli him, budeš ochoten ho následovat, with all your heart, celým svým srdcem, or not, nebo ne. We all have equal opportunities. Všichni máme rovné příležitosti. Before God. Před Bohem. Somebody say hallelujah. Hallelujah. All right? So, and verse 12 said, "Now therefore give me this mountain whereof the Lord spake in that day, for thou heardest in that day how the Anakims were there, that the cities were great and fresh. If so be that the Lord will be with me, then I shall be able to drive them out as the Lord said." Nuže. Dej mi to pohoří, o němž mluvil onoho dne Hospodin. Slyšel jsi přece v onen den, že jsou tam Anákovci a velká opevněná města. Snad bude Hospodin se mnou a podaří se mi podrobit si je, jak mluvil Hospodin. And Joshua blessed him and gave unto Caleb the son of Jephunneh Hebron for an inheritance. Josué mu požehnal a přidělil Hebron jako dědičný podíl Kálebovi, synu Jefunovu. Hebron therefore became the inheritance of Caleb, the son of Jephunneh and the Kenizzite, unto this day, because that he wholly followed the Lord God of Israel. Proto patří Hebron až dodnes jako dědičný podíl Kálebovi, synu Kenazejce Jefuna, poněvadž se celé oddal Hospodinu Bohu Izraele. Somebody say hallelujah. Hallelujah. There are things you will never inherit. Jsou věci, které se ti nikdy nepodaří zdědit. Because you're a Christian. Protože jsi taky křesťan. Because you're a believer. Taky věřící. There are things you will never know. Jsou věci, které nepoznáš. If you don't wholly follow the Lord. Pokud nepůjdeš za Pánem celým srdcem. You will never know them. Tak je nepoznáš, nezažiješ. A nebylo by to proto, že by Bůh nechtěl. But because of your own decision. Ale protože ty se určitým způsobem rozhoduješ. It's left for you. Je to na tobě, ta volba je tvá. Some of you here. Někteří z vás. Could have been stronger than you are now. Byste mohli být dnes daleko silnější než jste. Way stronger. Daleko silnější. But you choose not to. Ale rozhodli jste se, že ne.
Don't blame anybody for it. Nemůžete nikoho obviňovat. Some would die earlier than other people. Někteří zemřou dřív než jiní. Because they wouldn't wholly follow the Lord. Protože nenásledují Pána celým srdcem. Fully believe God. Protože nevěří Bohu naplno. They keep on postponing. Odkládají. Don't blame the pastor, don't blame the church. Pak nemůžete obviňovat pastora ani církev. God knows every man's heart. Bůh zná srdce každého člověka. Hallelujah. Hallelujah. That word again. Zase je tam to důležité slovo, protože se celé oddal Hospodinu. With all his heart. Celým svým srdcem. Fully. Celé. Full consecration. Celé se posvětil. Didn't keep nothing back. Nic si nenechal pro sebe. Hallelujah. Amen. And so as I was saying on Sunday. Jak jsem říkal v neděli. Israel out of Egypt. Izraelci vyšli z Egypta. Destination promised land. Směřovali do zaslíbené země. Prosperity then. Prosperita tenkrát. Or riches then. Nebo bohatství. Depends on how many nations you conquered. Záviselo čistě od toho, kolik nepřátelských národů porazíš. Nebo co dobydeš. Rozumíme? Do you understand what I'm Rozumíme? Saying? All right. No jo. I understand that very well. Chápete? Zbohatnout mohl jenom ten, kdo něco dobil. Yeah. In fact, some of the tribes některé kmeny did not destroy the infidel. Když nevyhladili všechny pohany, they let them live among them. Tak je nechali být žít mezi so nima. They had only little place. A tudíž jim zbylo jenom malé území. Judah was more zealous. Juda byl horlivý. And Judah fought hard and fought hard and fought Ten kmen hard. bojoval. And expanded its territory. A svoje území rozšířil. Jiní řekli, nám to tu stačí, tady. Nejsem jako Juda, Juda je pyšný. Juda, ty byli vždycky pyšný z Judy, vždycky. No, jo, pro mě garzonku stačí. Mně stačí garzonka. Jeden káka. Káka, jedna, my. So? As I said on Sunday? Jak jsem říkal v neděli? If you destroy ants, když zabiješ mravence, you zdědíš jeho mraveniště. God said, "This is the whole land." Bůh řekl, tady máte celou zemi. Move in. Nastěhujte se do ní. Jsem s vámi. Everywhere your foot will touch. Každé místo, kam vkročí vaše noha. I have given that to you. Jsem vám dal. Believe me. Věř mi. Go ahead. Jdi. All these nations are condemned. Ty národy jsou odsouzené. I want to kill every one of them. Chci zabít jednoho každého z nich. But I wanted to do it. Ale udělám to skrze vás. They are idol worshippers. Uctívají modly. They worship demons. Uctívají démony. I want to destroy them. Chci je vyhladit. They are all condemned. Jsou odsouzení. So you go ahead. Běžte. I'm with you. Jsem s vámi. I will give you victory. Dám vám vítězství. Some went. Někteří šli. Others didn't went. A jiní ne. Yeah. So some of them just killed some few. Někteří pobili to nejnutnější. Some, I don't know what to call it. Some little. Někteří tam vyhladili tři dědečky z holí, co už nic neměli. And that's all the property they got. A tudíž zdědili majetek tří dědečků z holí. They killed some ant, you know? Zabili mravence. So they occupied ant hill. A tudíž jim patří jedno mraveniště. If you look at the church today, se podíváte na církev, většina křesťanů vlastní mraveniště. I was speaking yesterday in Krupka, I mean in Teplice. Yeah. Říkal jsem v Teplicích v neděli. Yeah. We had a brother there years ago. You know. Před lety jsme tam měli bratra. You know who he preached to? Víte, komu on kázal? Bezdomovce. Vždycky jenom bezdomovcům. They would come there, scratching like that. Oni pak přišli do církve a všichni se drbali. Drbali, drbali a drbali. They don't even believe in nothing. Ničemu nevěřili. They come to the meeting because the place is warm. Chodili tam, protože tam v zimě bylo teplo. I'm not saying it's wrong to preach to street bezdomovcům. Neříkám, že je špatný kázat bezdomovcům, ale why do we focus only on the people that don't even understand what they're talking about? Proč my se soustředíme jenom na takový ty slabý jedince, který stejně nerozumí tomu, co jim říkáme? When you go out to preach in the street, když jdete kázat na ulicích, whom do you talk to?
Koho oslovujete? You see the man with BMW? Když vidíte toho, co zaparkoval BMW? Tohle nebude věřit. Ten věřit nebude. You see the one with the Mercedes? Uvidíte někoho v Mercedesu? You see some very nice looking person? Uvidíte někoho fakt pěkně oblečenýho? You are scared. Se bojíte. You go to bezdomovce. Tak jdete radši k těm bezdomovcům. So church is full of bezdomovce. Tak je církev plná bezdomovců. Why? Proč? Because nobody wants to fight the giants. Protože nikdo nechce bojovat s obry. Joshua said, Josué řekl, give me that mountain. Kaleb řekl, I mean Kaleb. Dejte mi to pohoří. That is occupied by the giants. Tam sídlí obři. The giants there were the kings. Obři tenkrát vládli jako králové. They owned everything. Těm patřilo všechno. They had the mansion. Ty měli paláce. Joshua said, Kaleb řekl, Kaleb said, I don't want to fight the people in this ghetto. Já nechci bojovat s těma tamhle lidma v ghetto. I don't want to occupy ghetto. Já nechci, aby mě dědičně připadlo ghetto. I want to occupy the mountain top. Já chci, aby mě patřily vrcholky hor. My God will be with me. Můj Bůh bude se mnou. I will defeat them. Já je porazím. And I will take their land. A já zaberu jejich zem. Somebody say hallelujah. You can sit in the church and jealous everybody. Možná sedíš v církvi, promiň na zadku a závidíš všem. You can only own what you the king you dethrone. Ty můžeš vládnout jenom tomu území, jehož krále si sám svrhl. If you only dethroned bezdomovce, pokud si svrhl z trůnu bezdomovce, that's what you got. Budeš vlastnit jeho území. Zabereš jeho mraveniště. If it is thrown kings, pokud strhneš z trůnu krále in the spirit, v duchu and bring them down, strhneš je k zemi by the power of God, mocí Boží. David killed lion. David zabil lva. He killed the bear. Potom medvěda. What did he get out of that? Co z toho měl? The sheep. Měl z toho svou ovci. When he killed Goliath, když zabil Goliáše, he took cities. Získal města. There are giants to kill. Máš před sebou obry na zabití. Duchovní giant. Duchovní obry. God wants to raise up giant killers. Bůh chce postavit zabíječe obrů. Magada kata kamara manosontoriande. Giant killers. Zabíječe obrů v církvi, kteří budou zabírat zabíjet obry v duchu, kteří budou ničit pevnosti. And sink the boat of hell. A člun pekla utopí ke dnu. And ruin them. A zničí and ho. Possess their possession. A bude vlastnit jeho majetek. God said, fight. Bůh řekl, bojuj. And take the booty. A zaber kořist. You don't want to fight? Když nechceš bojovat, you can get no booty. Nedostaneš žádnou válečnou kořist. It's war, it's a war. Je to boj, je to válka. That's what you need. To, co potřebuješ, something is occupying it. Na tom někdo nebo něco sedí. Hallelujah. Hallelujah. That money you need? Ty peníze, které potřebuješ, na tom někdo sedí. Some powers of hell? Nějaká mocnost pekelná sedí na tvých penězích. I remember years ago, I told my wife, you know. Pamatuju si několik let, to je, co jsem říkal, when že we are raising up orphanage in, my vlastně zakládáme sirotčinec, školu. When the Lord showed me that in the spirit? Pán mi to v duchu ukázal. I was driving to the city in the spirit. Já jsem v duchu jel autem do toho města. When I come to the city line, a když jsem přijel k hranici města, I turned right, zatočil jsem doprava, drove right, jel jsem doprava, parked the car, zaparkoval jsem, came out, vystoupil jsem, and look at that land, rozhlédl jsem se, God is my witness, a ten pozemek, ať mě Bůh dosvědčí, I saw space in that land, tak jsem viděl prostor na tom pozemku, spirits, duchy, and they said to me, don't come in here, don't come in here. A ty duchové mi říkali, nechoď sem. You cannot come here, don't come here, nesmíš, don't come here. Ne, sem nesmíš. Don't come here, don't come here. Sem nesmíš, ne. It's a spiritual warfare. To je duchovní boj. Every inch you get, každá stopa, kterou získáš, you have to fight for it. Za to musíš bojovat. Every soul you take, každá duše, kterou máš zabrat, za to musíš bojovat. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You have to fight každý for everything. Kousek musíš bojovat. You have to fight for musíš everything. Bojovat za všechno. Fight for your children. Bojuj o své fight děti, husband, bojuj o svého fight muže, for your wife, bojuj o svou fight ženu, for your house, bojuj o svůj fight dům, for your car, bojuj o své fight auto, for, bojuj. To fight for everything. Musíš nothing bojovat. Comes free. Nic k tobě nepřijde zdarma. Wake up and fight. Prober se a bojuj. Nemůžeš ležet na zádech a říkat, Bože, a co děláš? God proč said, to dlouho trvá? On řekl, já jsem ti dal tu zem. I'm with you. A jsem s tebou. I will strengthen you. Já tě posilním.
Everybody here. Každý tady, jak jste. Somebody warred for you. Někdo za vás bojoval. Before you get here. Předtím, než jste se sem dostali. So when you see us fasting. Když vidíte ty půsty. Praying. Modlitby. And you are there making ham ham. A ty jíš celý den a celou noc. Okay. You are going nowhere. Tak se nikam nedostaneš. You're not going nowhere. Nikam. Some people are reaping the blessings of those who fought. Někteří lidé sklízí požehnání těch, kteří bojovali. Yeah. You reap the blessing. Jo, sklidíte požehnání těch, kteří za vás bojovali. You defeat AI. Porazili jste Aj, město Aj. You take their vesnice. Zaberete vesničku Aj. You defeat the Hebron. Porazíte Hebron. Take the mountain. Dostanete pohoří. Moses, David fought. David bojoval. And ruined the Jebusites. A zruinoval všechny jebuzejské. And took over Jerusalem. A převzal město Jeruzalém. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You can war for your parents. Můžeš bojovat za své rodiče. We can war for the city. Bojovat za svá města. This place is war. Tohle místo je vybojovaný boj. This property, tenhle majetek this tady, ministry, tahle služba is by war. Je vybojovaný Everything boj. We have is by Všechno, war. Co máme, jsme získali bojem. Every soul saved Každá spasená is duše by war. Je boj. If you don't want to fight, Pokud nechceš bojovat, can steal your husband, ďábel ti ukradne steal manžela, children, ukradne steal děti, ukradne biznis. Absolutely. Jasně. And you say, blame God a ty budeš sedět a budeš si stěžovat na Boha. Wake up and fight. Prober se a bojuj. In the time past, v minulosti they fought physically. Bojovali fyzicky. Now, my dneska we fight bojujeme dominantly, převážně duchovně. Plus fyzicky. Hallelujah. Amen. That's how it is. Tak to je. How did you get saved? Jak jsi byl spasený? Jesus fought. Ježíš bojoval. Calvary was the greatest of war. Kalvárie, kříž, to byla největší bitva. What do you want? Co chceš? Are you ready to fight for jsi it? Jsi připravený se o to porvat? Do you want peace in your home? Chceš pokoj doma? Fight for it. Bojuj o něj. Does not fall like ripe cherries. To nespadne prostě jak zralá hruška. You want a peaceful life? Chceš pokojný život? Fight for it. Bojuj. You want a sound mind? Chceš zdravou mysl? Fight for it. Bojuj. Stand on God's Stůj word. Na Božím slově. Submit yourself to God. Podřiď se Bohu. Resist the devil. Zepři se ďáblu. You want be a pure, have a pure heart? Chceš mít čisté srdce? Fight for Bojuj it. O něj. Fight for purity. Bojuj o čistotu. Fight for holiness. Bojuj o svatost. Fight to keep your Bojuj, virginity. Aby si zachovala svoje panenství. It is a war. To je boj. If you don't, když nebudeš bojovat, your enemy will take it. Tvůj nepřítel ti to zabere. The war is not only happening in Afghanistan and Válka nezuří jen v Afghánistánu a v Sýrii. The worst war is going on in the spirit. Nejhorší boje zuří v duchu. Do you understand that? Chápeš? The worst war Nejhorší is going boje on in the spirit. Zuří v duchu. And it doesn't have přestávku. A tam se nepřestávkuje. 24/7. To je non-stop. But listen, Ale? The fact is this. God has given us the weapons. Bůh nám dal zbraně, to That's je fakt. Bible says, Bible říká, put on oblečte si celou Boží zbroj, that you might be able abyste dokázali to stand. Stát. Hallelujah. Hallelujah. Number one, za prvé, love God milujte Boha celým svým srdcem. Jděte za ním celým srdcem. Josue i Káleb následovali Boha celým srdcem. Oni věřili Bohu. If God promised that, když to Bůh slíbil, I believe, tak já tomu věřím. I give my heart to it. Dávám tomu I give svoje my srdce, mind celou it. Svou mysl pro to vydávám. Word, pokud to Boží slovo říká, I give my heart dávám tomu I svoje give srdce, my mind dávám tomu I svůj give my mysl, dávám tomu svoje myšlenky. Hallelujah. Hallelujah. You follow God with all your heart. Půjdeš za Bohem celým srdcem. And you will see wonders a pak uvidíš happen. Divy. Somebody say hallelujah. Hallelujah. So, We can follow the examples of people like this. Můžeme se řídit příkladem těchto lidí. And reap a great harvest. Sklidit velkou sklizeň. Amen. Amen. Numbers 14. Numeri 14. 22. 14. 14 verse 22. 22. Here was God very angry. Bůh se tu hněvá. With the men that brought the negative report. Na ty muže, kteří přinesli negativní zprávu. Only Joshua and Caleb brought positive. Jenom Josué a Caleb přinesli zprávu pozitivní. Only these two men. Jenom dva muži. Saw the situation. Viděli tu situaci differently. Jinak.
If God brings us out of Egypt, pokud nás Bůh vyvede z Egypta, and promised us this pokud land, nám slíbil tuhle zemi, he will help no, tak nám pomůže se do ní dostat. Proč bychom se báli? Remember Egypt? Vzpomeňte si na Remember Egypt. Pharaoh? Vzpomeňte si na faraona. Remember the Red Sea? Jak skončil v Rudém moři? Remember all the army of Egypt? Pamatujete na egyptskou armádu? How many years have we been eating manna here? Jakou dobu už tady jíme manu? God brought us this far. Bůh nás dovedl až sem. He will lead us in. On nás dovede dovnitř. If he brings us out, když nás vyvedl, he will lead tak us in. Nás uvede. Say with me. Řekni se mnou. If he brought me když out, mě vyvedl, he will lead tak me mě in. Uvede. Do you know what to doubt? Víš, o čem máš pochybovat? Doubt your doubt. Pochybuj o svých pochybnostech. Do you know what to fear? Víš, čeho se máš bát? Fear your fear. Boj se svých strachů. Believe God. Věř Bohu. Hallelujah. Hallelujah. Be stupid. Buď hloupej. And just believe God. A prostě hloupě věř be Bohu. Naive. Buď naivní a věř Bohu. Don't try to reason about it. Nesnaž se o tom uvažovat, diskutovat, mluvit a řekni, já věřím how. Bohu. Já nevím jak. I don't need to know. A nemusím to vědět. One thing I know. Vím jedno, God brought me this že Bůh, který mě dovedl až sem, mě uvede i dál. My faith is in God. Moje víra je v Boha, který stvořil nebe a zemi. There is no limit to his power. Jeho moc je bez omezení. If he said it, něco řekl, he will do tak it. To naplní. That's my faith. To je moje věc. Somebody moje say, víra. Haleluja. That's it. Tak to je. So look at what God said. Co řekl Bůh? Moses was pleading with God to forgive the nation. Mojžíš tady zrovna prosí Boha, aby odpustil lidu. And in verse 20, I think he said, and the Lord said, I have pardoned according to your word. Hospodin odvětil, na tvou přímluvu promíjím. Moses prayed to God. Mojžíš se modlil k Bohu, and ask him to forgive the nation, prosil ho, aby odpustil národu. God said, Bůh řekl, because you asked me, na tvou přímluvu I cannot, nemůžu I have to a musím forgive you, ti odpustit, forgive, odpustit because jim. You asked me. Musím, protože mě ty žádáš. Thank God for the prayer of leaders. Díky Bohu za modlitby lídrů. Anointed leaders. Pomazaných lídrů. God chosen leaders. Bohem vyvolených lídrů. God said, Bůh řekl Moses, Mojžíšovi, because you asked me, protože o to žádáš. I forgive. Já jim odpouštím. But he put some bird there. Ale dal tam ale. But truly as I live and as all the earth shall be filled with the glory of the Lord. Ale jakože jsem živ. Hospodinova sláva naplní celou zemi. Because all those men who have seen my glory and my miraculous signs which I performed in Egypt and in the wilderness yet have tested and proved me these 10 times and have not heeded my voice. Proto žádný z mužů, kteří viděli mou slávu a má znamení, jež jsem činil v Egyptě i na pouši, a pokoušeli mě už aspoň 10krát a neposlouchali mě. Surely they shall not see the land which I swore to give to their fathers, nor shall any who provoked me see it. Nespatří zemi, kterou jsem přísežně zaslíbil jejich otcům. Nespatří ji žádný, kdo mě znevažoval. But my servant Caleb, because he had a different spirit and has followed me fully, I will bring him into the land into which he went and his descendants shall possess it. Jen svého služebníka Káleba, protože byl jiného ducha a celé se mi oddal, uvedu do země, do níž vstoupil a jeho potomstvo jí obsadí. Somebody say wow. Řekneme wow. Chvála Pánu. Your faith today. Tvoje víra dnes. Can give inheritance to your children tomorrow. Může dát dědictví tvým dětem zítra. Slyšíš mě? Yeah. Halo. Because he believed God. Protože on věřil Bohu. God said, Bůh řekl, he'll get into it. Vstoupí do té země. And he'll have an inheritance in it. A získá dědictví v té and zemi. Even for his children. A získá ho i pro své děti. Your faith today. Tvoje víra dnes. Will affect your children tomorrow. Ovlivní tvé děti zítra. Will affect your children today. Ovlivní tvé děti dnes. If you give up believing, pokud se vzdáš víry, you destroy the future of your children. Zničíš víru svých dětí, osud svých dětí. Today we talk about God of Abraham. Dneska tady mluvíme o Bohu Abrahama, Isaac, Izáka, Israel. Jakoba. Why? Proč? Because Abraham believed. Protože Abraham uvěřil. And then he passed on to Isaac. Přešlo to na Izáka. And to Jacob. Na Jakoba. And to Israel. Na Izrael. Till today. Do dnešního dne. When one person believes, když uvěří jedinec, it can affect a whole ovlivní to celou generaci. Somebody say, I believe. Řekni, já věřím. In Jesus name. Ve jménu Ježíše. And God again said, he wholly followed me. Zase říkal, Káleb mě celé následoval. Celé. Celé. Again in verse Numbers 32 verse 12.
Numeri 32, 12. God will say that again here. Znova to Bůh říká, Numeri 32. Verse 2, he said, except son of Jephunneh, Caleb son of Jephunneh, the Kenizzite, and Joshua son of Nun, for they have wholly followed the Lord. Kromě Kenazejce Kaleba syna Jefunova a Jozua syna Nunova, ti se totiž celé oddali Hospodinu. Celé. Celé. How many people in the church is celé? Kolik lidí takhle v církvi je celé oddáno Hospodinu? The people think they are coming to church for pastor. Lidi si myslí, že chodí do církve kvůli pastorovi. To je pastor business. To je pastorův business. You sick. Jseš nemocný? Takový lidi jsou nemocný. You sick. Nemocný. You wholly follow the Lord. Celé následuj Hospodina. You think you play trick with God? Myslíš, že Boha nějak jako oblbneš? You're sick. Ne, to seš nemocnej. Nobody can trick God. Nikdo nemůže Boha nijak podvést. You cannot deceive God. Oklamat to nejde. Look at that. Look how you are today. Podívej se, jak na tom dneska jsi. It depends on how much you give to God. Celý to závisí na tom, kolik toho Bohu dáš. How you follow God? Jak za Bohem jdeš? You can see many people. They are always looking for help. Hodně lidí pořád hledá jenom pomoc, nikdy nejsou silní. And they come to somebody else. Přijdou za někým. Oh, do this for me, pray for me. Modli se za mě, udělej tohle pro mě, pomož mi tady, udělej tohle. Proč? Because that person wholly follows the Lord. Proč za nima jdou? Protože tam ty lidi následují Pána celým srdcem. And you don't want to. A ty nechceš. So in the time of your need, takže když přijde nějaká potřeba crisis, a máš krizi, you are looking for somebody, tak hledáš někoho, who is serving God with your heart. Kdo slouží Bohu celým srdcem. Because that's where the help come protože from. Odtamtud přijde pomoc. Somebody who have lived holy, od někoho, kdo žije svatě, who is obeying God, kdo poslouchá Boha, who is praying, kdo se modlí, who is fasted, kdo se postí, who is giving, kdo dává, who loves God, kdo miluje Boha celým in srdcem. Your hour of crisis, v hodině tvé krize, where do you go to? Kam půjdeš za těma, který si nezahrávají. They are the source of blessing. Ty jsou zdrojem požehnání. Without them, bez ní the whole church, this is destroyed. By byla celá církev v ruinách. I was there in Teplice on Sunday. V neděli jsem byl v Teplicích. I said, look at all your stomachs. Říkal jsem, podívejte se na ty vaše velký břicha. Pražáci jsou fasting, praying. Esku. You play here. Poskí se, Papa, modlí se Papa. A vy tu sedíte a popáte. Doufám, že nekoukáte online. No, love you. A všichni ne, já vím. Aleluja. Aleluja. Mám vás rád. I don't want rebellion there in Teplice. A že se naštvete v Teplice. Not only Teplice, other people. Ale to nejsou jenom Teplice, to je všud. My se postíme, modlíme celou dobu. A některým lidem je to ale úplně jedno. Nějaký oznámení půstu a modliteb se jich vůbec netýká. No, uvidíš. Be happy. Nebuď, jak se don't worry, be happy, don't worry. Your time of shaking will come. Přijde čas, kdy přijdou tvoje otřesy. You can't escape it. Tomu se nevyhneš. Nobody can escape. Tomu se nevyhne vůbec nikdo. I cannot live for you. Já nemůžu za tebe žít. No, yes, I can encourage you. Já tě povzbuzuju, to určitě budu ti žehnat, ale přijde tvoje chvilka. You have the shaking. A tebou bude něco otřásat. Budeš otřesený. Každý člověk. Everybody. Každý člověk je jednou otřesený. A pokud tvoje víra nebude pevná a zakotvená, you've been trouble. Budeš mít problém. I mean real trouble. Jakože problém. So develop your faith now. Takže rozvíjej svoji víru teď, dokud je čas. Řekni sousedovi, rozvíjej svoji víru teď. Rozvíjej svoji víru teď. Okay, let's read chapter 15 of Joshua again. Josué 15. 13. Joshua wholly followed the Lord. Josué následoval Hospodina celým srdcem. Kaleb následoval Hospodina celým srdcem. Ve celé té generaci to byli jen dva lidé, kteří vstoupili do Kanánu. Zbytek národa z té generace vymřel na poušti. Proč? Kvůli nevíře. Unbelief will make you die your earlier. Nevíra způsobí, že umřeš dřív. They all died in the wilderness. Všichni pomřeli na poušti. Not one of them. Ani jeden z nich saw the promised land. Neviděl zaslíbenou zemi. Not one of them. Ani jeden
received the inheritance. Nepřijal své dědictví. Jen Jozue a Káleb. That entire generation perished. Celá jejich generace vymřela. Be very careful. Buďte opatrní. What you hear. Co posloucháte? Some people just keep quiet in their homes. Někteří lidé mlčí doma. Another Christian comes. Přijde jiný křesťan. And bring gossip. Přinese pomluvy, pomluvy, pomluvy a drbe a drbe a drbe a žvaní. They think they are being realistic. A oni si myslí, že jsou realisté. They think they are being sensible. Rozumní lidé. They think they are being smart. Chytří lidé. And they are sucking out the negative a nasávají ty negativní věci. You will die. Umřeš. Nothing can save you. Nic tě nezachrání. You are going nowhere. Nikam se nedostaneš. Negative report. Negativní zprávy. Destroy those people's faith. Zničili víru těch lidí. I have seen it happen here in these 25 years. Viděl jsem to tady stát se za těch 25 let. Boom, boom, viděl boom, jsem, jak křesťani padají, jak švestky. Boom, mostly, boom, boom. The devil watches you. Ďábel tě sleduje. He knows when you are sentimental and down. On ví, když jsi zrovna na tom špatně, sentimentální, když jsi slabý, tak on ti přivede bratra nebo sestru. And they sow that weed in your soul. A ty zasejou plevel do tvojí duše. And he put a hook on your head. A on ti dá takhle háček na hlavu. Pull you out. A vytáhne si tě ven. I've been saying that for years. Říkám to roky. People think Černoch manipulated lidé si myslí, že Černoch manipuluje lidma. That's nonsense. To je nesmysl. Hloupost. Where are those people today? Kde jsou ty lidi? They are nowhere. Nikde. They are, what are they? Kde jsou? Nothing. Nic nejsou. Because they don't understand the biblical principle. Protože nerozumí biblickým principům. They think this is an earthly protože si myslí, že tohle je nějaká pozemská věc. This is a mind thing. This is an idea. Že to je prostě věc názoru, myšlenek. It is something spiritual. Ne, tady jde o něco duchovního. So be very careful what you listen to. Buďte opatrný, komu nasloucháte. Protože je možné zničit tvoji víru. Celá generace byla svedena nevírou. Jenom dva muži zachovali víru živou. Josué a Kaleb. Ti dva vešli do zaslíbené země a ti dva přijali zaslíbené dědictví. Jestli chceš přijmout zaslíbené dědictví, musíš držet víru naživu. Nenaslouchej nesmyslům. Jo, ty nesmysly, ten odpad vyhovuje tělu. Emocím, pocitům, sentimentům. Před lety tu byl muž. Vždycky, když tady skončilo shromáždění, tak on vzal svoji partu, dali si fazolovou polívku a říkali, že pastor nemá lásku, že láska je mezi námi, mezi námi je láska. Protože někteří lidé nemají zájem o Boží slovo. Oni opravdu chodí kvůli fazolový a kukuřičný polívce. So the thing the person who gives them bean soup is more better than the one that preaches the word of God to them. Proto si myslí, že ten člověk, který jim nalévá tu fazolovou polívku, je má radši než ten člověk, který jim káže slovo. Oh. They give the bean soup. Oni ti sice dají tu fazolovou, so you can be relaxed, aby se pěkně jako uklidnil. And then they systematically sow the poison in your soul. Systematicky zasejívají jed do tvojí duše. And finally, eating poison, not bean soup. A nakonec místo fazolové polívky si snědl polívku s jedem. Thank God, most of you have become wiser now. Díky Bohu za to, že někteří z vás jste zmoudřeli. Made some progress now. Pokrok jste udělali. Is anybody still here? Je tu někdo ještě? All right, I hope you are. I go to Asia and preach. Víte, že jezdu do Asie. Asia, rapči tam. Jedu do Asie. Asie na mě čeká. Kim Jong-un tam. Kim Jong-un. Yes, I think it was last year or so. Je to bylo loni? I was in the spirit. Jsem byl v duchu. And I was with Kim Jong-un. A byl jsem s Kimem. In his place. Byl jsem u něj. And I saw him change. Viděl jsem ho, jak se mění. A different person. Jak se z něj stává jiný člověk. I told my wife. Říkal jsem ti to. And I was shocked. A byl jsem z toho celý vedle. Že se ten člověk opravdu mění a stává se z něj normální bytost. I was surprised. Hodně mě to překvapilo. Hello, Kim, if you want. Kime, ahoj. How, oh, was that a song that sang here? Huh? Yo ho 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 yo ho ho. Yo ho. Pastor to nacvičuje, on to nacvičuje, aby udělal na hranicích dojem. No. Pamatuje někdo jo o o? Jak tady ty Korejci zpívali? Si nepamatujete? That was quite a good song, you know. No, já teda nevím, co, prosím. I'm gonna bring them back. No nic, musím je sem zase pozvat, protože jsem to už zapomněl. Takže jo o o je dobrý, máme to nacvičený, v případě krize to zaspíváme, oni nás pustí.
I will be in a conference. I'm going to be in the midst of almost 50,000 Koreans. Já jedu na konferenci a tam budu uprostřed 50 tisíc Korejců. When I go to this, I want to sing you play a song. You know? No, já vás to, já se tam naučím nějakou novou a přivezu vám ji zpátky a vás. Musíš se správně komíhat. Když se nebudeš komíhat, tak to neplatí. Komíhat se musíš tak. All right. 15:13 of Joshua. Josué 15:13. And unto Caleb, the son of Jephunneh, he gave a part among the children of Judah, according to the commandment of the Lord to Joshua, even in the city of Arba, the father of Anak, which city is Hebron. Kálebovi synu Jefunovu dal podíl uprostřed judovců, podle Hospodinova příkazu Jozuovi, totiž Kiryat Arbu, to je město Arby, otce Anákova, což je Hebron. God want to give you the inheritance of giants. Bůh ti chce dát za dědictví obrů. Giants. Obrů. He want to give you a mountain. Chce ti dát pohoří. A portion. Díl. With the great. S velkými. Magadagazogobogosyadarabaya. I want to give you a portion. Chce ti dát díl. A hill. Horu. A mountain. Pohoří. The habitation of giants. Příbytky obrů. Dethrone those giants. Svrhni obry z trůnu. And take their place. A zaber jejich místa ke slávě svého Boha. We're dethroning the giant of unbelief. My strháváme z trůnu obra nevíry. And atheism. Ateismu. Agnosticismu. My ničíme tyhle obry. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Look around you. Rozhlídni se kolem sebe. In your family line. U vaší rodiny. What is a giant there? Jaký je tam obr? That binds everybody. Který všechny svazuje. Maybe fear. Možná je to strach. Binds your grandfather, grandmother. Svazuje dědu, babi, mámu, tátu, všechny. Look at the giant that is in family line. Podívej se na obry ve vaší rodině, ve vaší God generaci. God wants to raise you up. Bůh tě chce postavit k tomu, aby si zničil tyhle obry. In your own family line. It can be sickness. Možná ve vaší rodině může být nějaká konkrétní nemoc. Which is like a giant there. Nemoc, která se staví jako obr ve vaší rodině, která generation se dědí z rodiny na rodinu, z generace na generaci. God want to raise you up. Bůh tě chce postavit, aby si zničil tyhle obry. It can be poverty. Může to být chudoba. Where nobody in your family had ever had a bicycle. Nikdy nikdo ve vaší rodině neměl ani kolo. Nobody had nothing. Nikdy nikdo nic neměl. God want to raise ale Bůh tě chce postavit and bless you. A žehnat ti, and you dethrone those giants, aby si strhnul z trůnu ty obry and take their possession. A zabral jejich majetek a změnil historii svého rodu. Hallelujah. Maybe in your family nobody ever believed in God. Možná u vás nikdo nikdy nevěřil v Boha. But now you are a believer. Ale ty jsi věřící. Bůh tě chce postavit, so aby si dokázal destroyer. Zabíjet obry. Hallelujah. Maybe your family is full of panic and fearful people. Možná je vaše rodina plná ustrašených lidí, co jenom panikaří. Nervous. Nervózní. God want to raise you up. Bůh tě chce postavit, to be a giant aby si zabíjel obry. Maybe your family line, možná u vás v rodu the giant there is je obrem gluttony. Obžerství. They eat with their nose and their tam eyes and lidi their ear, jedí ušima, očima, nosem, všem. God want to teach you how to fast. Bůh tě chce naučit, jak se postit. Hallelujah. And give you an axe. A dát ti bojovou sekeru, aby si zabil toho obra. What is a giant in your family life? Jaký je obr ve vašem rodu? Sickness, disease, nemoc, choroba, unbelief, nevíra, ateismus, agnosticismus. What is a giant in your village? Jaký je obr u vás ve vesnici? Some, everybody is drunk. Někde je to tak, že je celá vesnice samej opilec. Všichni jsou gambleři. Everybody is a thief. Všichni jsou zloději. God want to raise you up. Bůh tě chce postavit, to kill a giant, aby si zabil obry. Where you become blessed. Aby si zbyl, aby si byl požehnaný a nemusel krást. Svaž ty duchy, svaž ty démony v té rodině a vykaš je pryč. It can be divorce. Může to být rozvod, kde husband. Nikdy nikdo neudrží manželství. God want to anoint you Bůh tě chce pomazat, aby jsi byl zabíječ obrů. Look in your family line and podívejte se doma giant. A jaký tam je obr. God want to use you to Bůh tě chce použít k tomu, aby jsi byl zabíječ obrů. And give you that mountain. A chce ti dát pohoří. Hallelujah. Hallelujah. Joshua asked for a mountain. Josué a Kaleb požádal o pohoří. Not a little, you know. Ne o nějakou jeskyňku. Mm. And look what happened. A jak to dopadlo? In verse
Verse 14 said, and Caleb drove the three sons of Anak, Sheshai, and Ahimai, and Talmai, the children of Anak. Odtud vyhnal Caleb tři Anákovce, Sheshaje, Ahimana a Talmaje z plozence Anákovi. And he went thence to the inhabitants of Debir, and the name of Debir before was Kijat Sefer. Odtud pak táhl vzhůru proti obyvatelům Debíru. Debír se předtím jmenoval Kirjat Sefer, to je město knihy. And Caleb said, he that smited Kirjat Sefer and taken it to him, will I give Aksa my daughter for wife. Caleb tenkrát prohlásil, kdo porazí Kirjat Sefer a dobude jej, tomu dám za manželku svou dceru Aksu. And Othniel, the son of Kenaz, the brother of Caleb, took it and he gave him Aksa, his daughter, to wife. Dobil jej Otniel, syn Kenazův, Kálebův bratr. Dal mu tedy svou dceru Aksu za manželku. Warriors, bojovníci, responsible men, zodpovědní muži a ženy si nepřejí, aby se jejich dcery vdávaly za nějaký tupce. Caleb said, Káleb řekl, whoever kdo destroys those Dobije Kirjat Sefer, will I give my daughter to wife? Ten dostane dceru Aksu za manželku. That means to znamená, he want a warrior. Chce válečníka. To marry his daughter. Válečníka za zetě. Saul heard. Saul slyšel. That David liked his daughter. Že se Davidovi líbí jeho dcera Mikol. He said, David. A řekl Davide. You want to marry my daughter? Chceš si vzít mou dceru Mikol? I don't need any money from you. Nepotřebuju žádné věno. I have money. Já mám I don't peníze. Need money. Já nepotřebuju peníze. I'm the king of Israel. Já jsem král Izraele. Nobody's going to pay us dowry. Víš, co mě přineseš místo toho platby za nevěstu? Don't know what people know. Platba za nevěstu? Because people don't pay nothing for wife. That's why jo, protože vy u vás nic takového neplatíte za nevěstu, tak vám to wife nedochází. Is so cheap. Manželky jsou tady levný, levný, that's why levný. It's easy to divorce. Proto se to potom snadno rozvádí. We don't divorce. U nás se to nerozvádí, protože je drahý, protože je to drahý se ženit. We don't divorce. It is too expensive to divorce. Nerozvádíme, protože je to příšerně drahé. You don't have the money to marry two times. Protože nikdo z nás nemá peníze na to, aby se oženil po druhý. So you keep the one you got. Tak si radši nechá to, co má. I'm telling the truth. To je most drahý. No vážně, to je hrozně don't drahý. Don't let it even come to your mind. To tě ani nenapadne nějaký rozvody. Vůbec. The most drahý. To je hrozně drahý. So King Saul said to David. Takže král Saul řekl Davidovi. You know give me as dowry? Tak víš, co mě dáš jako platbu za nevěstu? 100 foreskins. 100 předkožek. Of the Philistines. Filištínců. No. You don't like to hear that? Co vám to nechce poslouchat, co? It's in the Bible. Je to v Biblii. And not their three, not their best domovce. Hele, a ne žádný filištínský bezdomovce. Don't go kiss them. Ne, že půjdeš na spící pod mostem. Nic takového. Ne. You don't go kill some bezdomovce. Žádný takový bezdomovce zabíjet nebudeš. Ne. You have to go and kill their soldiers. Musíš jít zabít jejich vojáky. 100 soldiers. 100 vojáků. Kill them. Zabij je. And bring me their foreskin. A přines mi jejich předkošky. You know what David did? A víte, co udělal David? He went and killed 200. Zabil jich 200. Brody a foreskins in the bag, yes. A těch 200 předkožek přines Saulovi v pytli. And that's how he gave him the daughter. It's 1825. That's what? First Samuel. All right, let's try that. We got it. Tak je to 1. Samuelova 18:25. All right, read it for us. Saul poručil, řekněte Davidovi toto. Král nemá zájem o věno, leč o 100 pelištejských předkožek. Nechť je vykonána pomsta nad královými nepřáteli. Saul si myslel, že David padne pelištejcům do rukou. Jeho služebníci oznámili tato slova Davidovi a Davidovi se zamlouvalo stát se královým zetěm, ještě než uplynuly stanovené dny, když se David se svými muži vypravil a pobyl mezi pelištejci 200 mužů.
Jejich předkošky David přinesl a předal je v plném počtu králi. Tak se stal královým zetěm. Saul mu dal svou dceru Míkol za ženu. Aha. God watched some of the men in the church. Bůh sleduje mužský v církvi. They don't want to fight. Který nechtějí bojovat. They don't fast. Nepostějí se. They don't pray. Nemodlej se. They're not warriors in the spirit. Nebojujou v duchu. But they want the most beautiful daughters of God. Ale chtějí ty nejpěknější boží dcery. You know what I fought before God gave me Margaret? Víte, co já jsem musel vybojovat, než mě Bůh dal Margaret? I think I must have killed more than 1,400. Já zabil. To bylo 1,000 Filištínců. I'm serious. I'm telling you the truth. Opravdu. God wanted dowry. Bůh chce věno. Some of you do that because you just got women for cheap. Někdy z vás se takhle chováte, protože ženský jsou tu levný. You didn't fight no battle. Nemuseli jste bojovat žádnou bitvu. God said. Bůh řekl. You want me to give you one of my daughters? Chceš, abych ti dal jednu dceru? Discipline your flesh. Tak koukej ukáznit svoje tělo. Fight your flesh. Bojuj proti svému tělu. Fight your mind. Bojuj se svou myslí. Go to war. Jdi do boje. Today, dneska, famous people, slavní lidé, if you want to marry them, když si je někdo chce vzít, they say, who are you? Řeknou, kdo jsi? Who knows you? Kdo tě zná? What have you done? Co jsi vykonal? Don't you know that I'm well known? Ty nevíš, že mě všichni znají? Go do something tak běž vykonat famous. Něco slavného, úžasného. Já si nemůžu vzít nějakého chuděse. Nikdo si tě nevezme, když je jo významné, jenom proto, že vypadáš hezky. Umí textovat. Že umíš textovat. Mám tě ráda. Já tě miluji tě. Srdíčko, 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 srdíčko. They will send their dog after you. Ne, pošlou na tebe psa. And the dog will chase you. Ten pes tě vyžene, haf. You can, as daughters of God, jako boží dcery, you can become so committed to God, se můžete Bohu tak zasvětit, that God wants a warrior to marry you. Že Bůh si bude přát, aby tě dostal za ženu bojovník. A man, muž, who has fought, který vybojoval bitvy. Who know what it means? Který ví, co to znamená bojovat pro Boží království. Viděl jsem v téhle službě zbožné ženy a někteří muži, kteří si je vzali, boj neznaj. And some of the men these days, mužský v téhle době bojovat neumí. They stand in the church looking for a wife. Oni jsou v té církvi a vyhlížejí manželku. Tahle pěkná, ta je ještě hezčí. Pastore, ta by se mi líbila. Ta by se mi líbila. Are you a warrior? Jsi bojovník? What have you done for God? Co jsi udělal pro Boha? What are you doing? Co děláš pro Boží království? Why will God give you his daughter? Proč by ti měl Bůh dávat za ženu svou dceru? You are not a warrior. Když nejsi bojovník. God, Jesus got the church. Ježíš získal církev. The bride. Nevěstu. By war. Bojem. He fought hell. Bojoval s peklem, smrtí. Bojoval s ďáblem. Stal jako vítěz. And God said to a Bůh mu řekl. You are qualified. Kvalifikoval ses. Zasloužíš si vzít si církev. Today men doesn't fight. Mužský dneska nebojují. They get wives cheap. Manželku získají levně. God's daughters are cheap today. Boží dcery jsou v jejich očích levný dneska, protože chtějí mužskýho za každou cenu, musí se vdát. Where are the warriors? Kde jsou bojovníci? If Saul would want 400 foreskin. Pokud chtěl Saul 100 předkožek. Because as a king, they ask you, who is marrying your daughter? Protože samozřejmě jako každého krále se ho ptali, komu dáváš svoje dcery za nevěsty. Ale tamhle šel. This guy. Tenhle. Look at David.
Co David? Before he could be king of Israel. Předtím, než se stal králem Izraele, musel zabít lva, zabít medvěda, zabít Goliáše. You want a God's daughter? Chceš Boží dceru? God says super. Bůh řekne fajn, chlapče, fajn. Then go do something. Tak běž něco udělat. Who knows you? Kdo tě zná? What are you known for? Pro co jsi známý? What wars have you fought? Jaké boje jsi už vybojoval? What trophies do you have? Jaké trofeje máš? I don't give my daughters to. Já svoji dceru. To silly men. Nebudu dávat žádným tupounům. Who doesn't understand warfare? Který nerozumí boji. The women have warrior spirit. Ženy mají bojovného ducha. And the man is. A mužský? Cheesecake. Not a fighting. I don't have a fighting spirit. Nemají bojového ducha. God never want that. To si Bůh nepřeje. God want to give his daughters. Bůh chce dát svoje dcery to men. Mužům. Who are dangerous. Kteří jsou nebezpeční. Dangerous in the spirit. V duchu nebezpeční. Able to protect his daughters. Schopný chránit jeho dcery. Able to fight. Schopný bojovat. If the devil come near. Když se ďábel přiblíží. They will wake up. Tak se probudí. They will throw food behind. Jídlo odloží. They will stand the night. A budou stát. On their knees. Celou noc na kolenou klečet. And teach the devil a lesson. A dají ďáblu lekci. You don't dare touch my wife. Nesmíš šahat na moji manželku. That's the king's daughter. Tohle je královská dcera. I am married the king's daughter. Já jsem se oženil s královskou dcerou. I paid the price. Zaplatil jsem za ní cenu. That time you don't marry because you look. They don't give you wife because you look good. Tenkrát ti nikdo nedal svoji dceru jenom proto, že seš hezký. Ona je taková, on je taková hezká. On je hezký. He's very hairy. Chlupatý. And bald-headed. A plešatý. A plešatý. A nemá peníze. A nemá peníze. A nemá místo bydlení. Nemá nic, a ne kde bydlet. Práci nemá. Ale vypadá hezky. Ale je hezký. Now women are marrying hezky. Dneska se ženský berou hezký. And hezky live in ulice. A hezký bydlí na ulici. Then they don't marry hezké. Tenkrát nikomu nešlo o to, jestli je hezký. They marry warriors. Tam si brali bojovníky. Whose one hand is broken? Který měl klidně jednu ruku zlomenou. In the war front. Z boje. Who have scars? Který měl jizvy, rány. They don't ask you then how do you look? Neptali se tě, jak vypadá. They say show me the scars. Ale ukaž mi rány, ukaž mi jizvy. Of the wars you fought. Z boje, který si vybojoval. I say king. Králi. I want to marry your daughter. Chci si vzít tvou dceru. They don't look at how you look. Tam se nebudou koukat na to, jak vypadáš, ale jaký máš jizvy, válečná zranění. That time women marry warriors. Tenkrát si ženy brali válečníky. They marry they are good look. A ne nějaký Kenny. They marry because you are a warrior. Brali si tě, protože jsi válečník. You use one hand and kill 1,000 men. Jednou rukou jsi zabil 1,000 mužů. Lion come out, you kill it, a lion. Přišel lev, zabil si lva. A bear come, you kill a bear. Medvěd roztrhl hov vedvů, vedví. Any king would trust you with their daughter. Pak ti král rád svěří svoji dceru. Is that in the Bible? Je to v Bibli. Absolutely. Yep. Not only women, not only men today. Víš co, to nejde jenom o mužský. Even women. I o ženský. God wanted to be a warrior. Bůh chce, abys byla bojovnice. Dangerous warrior. Nebezpečná válečnice. And he'll give you the best of his sons. Pak dostaneš nejlepších ze synů. But if all you do is stay in church. Ale pokud jenom chodíš do církve. And text. A textuješ. And look for A vyhlížíš, kdo z toho bude chodit. Chodit. Give him flower here, give him flower there. Kdo ti přinese kytičku? Can't even buy it because I don't have job. On ji nemůže koupit, on ji musí někde šlohnout, protože nemá práci, tak nemá na kytku. Ty jsou drahý, takže na hrob. So you pick one from the graveyard. Na hrob. Yeah. And bring it. Přinese ti chryzantému a řekne: miluji tě. Today we were went to graveyard today. You know? Dnes jsme byli na hřbitově. I was in Louny to bury somebody. Byl jsem v Lounech sloužit pohřeb. Because you see all the flowers there. Tam bylo hodně kytek. Yeah. Takže někdo může přijít vzít jednu kytku, veď ti přinese, to nepoznáš. God, you say God, I want this.
Řekneš, Bože, já chci tohle. I want that mountain. Tuhle horu. I want this mountain. Tohle pohoří. God said it will be yours. Bůh řekne, dobře, budeš jí mít. Are you ready for the fight? Jsi připraven bojovat? Ne. A tohle ne, to jako ne, bojovat ne. Then people doesn't fight. Lidi, co nebojujou. Live in ant hills. Žijou na mraveništích. But people who are ready to fight. Lidi, co jsou připravení se porvat. They take the mountain. Ty zaberou pohoří. It is dethrone and occupy. Musíš svrhnout strůnu a převzít. That's the inheritance. To je tvé dědictví. Fight. Bojuj. And take the land. A zaber zem. Fight. Bojuj. And take the land. A zaber zem. Anywhere you conquer. Kde to dobydeš, you occupy. To bude tvé. Hallelujah. Amen. Time after time, God will allow you to go through some problems. Bůh tě nechá opakovaně projít nějakými problémy. Why? Proč? So you can fight. Proto, aby ses naučil bojovat. And overcome. Aby si mohl zvítězit a zabrat další území. Hallelujah. Hallelujah. The devil comes. Ďábel přijde. You say, hey, a ty řekneš, that's a good opportunity. Dobrá příležitost. There will be some king I need to dethrone. Nejspíš budu muset svrhnout nějakého krále. And you take God's battle axe. Vezmeš bojovou boží sekeru. And ruin them in Jesus' name. A tou válečnou sekerou je zničíš ve jménu Ježíše. A zabereš jejich místo. Svrhneš je. And you take their place. A zabereš jejich Somebody místo. Hallelujah. You win in the spirit. V duchu vítězíš. You rule in the spirit. Vládneš v duchu. You possess this in the spirit. Vlastníš a přijímáš God is v duchu. A warrior. Tvůj Bůh je bojovník. Every portion that Jesus had. Každý díl, který dostal Ježíš, he fought for it. Za ten bojoval. Look at the battle he fought in your life. Podívej, jakou bitvu vybojoval ve tvém životě. Je to tak? He fought in you. Je to tak? Bojoval o tebe? Bojoval ve mně? Did he get any of us for easy? Dostal někoho z nás zadarmo? No. Ne. He fought for every soul. Bojoval za každou jedinou duši. And you have the spirit of God. A ty máš v sobě ducha Božího. In you. Máš ho v sobě. And God is with us. Bůh je s námi. And God is in us. Bůh je v nás. And God wants us to rise. A Bůh chce, up abychom povstali. In the power of His Spirit. V moci jeho ducha. And not be afraid. A ničeho se nebáli. When you see an enemy. Když vidíme nepřítele. Look at Joshua. Josué. Oh, magasondoriandemaya. I read that book today. Dneska jsem četl. I could see how he killed kings after kings. A viděl jsem, jak zabíjel krále za králem, zabíjel město za městem, They didn't get anyone for free. Nic nedostali zadarmo. Bojovali za každou píť. We are soldiers of the cross. My jsme také vojáci kříže. The Bible. Teaches us. Bible nás učí. To put on the whole armor of God. Že máme obléknout celou Boží zbroj. Don't let anything overcome you. Nedovol ničemu tě přemoci. Be willing to fight. Buď ochotný se porvat. Stand in faith. Stůj ve víře. Stand in the word of God. Stůj na Božím slově. No matter what happens to you. Co se děje? Believe God. Věř Bohu. And don't be afraid. A neboj se. Your God is a warrior. Tvůj Bůh je válečný. The Holy Ghost in you. Svatý duch v tobě je válečný duch. Somebody say hallelujah. The victory is ours. Vítězství je naše. Our God reigns. Náš Bůh kraluje. Jesus reigns. Ježíš kraluje. He must reign. On musí kralovat. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. We are born of a My jsme se narodili z válečného semene. Our God Náš is a warrior. Náš Bůh je válečník. He's a mighty warrior. Mocný válečník. You are anointed. Ty jsi pomazaný. With anointing. Pomazáním. Of a warrior. Bojovníka. Don't fear what you see with your Neboj se čeho, toho, co vidíš očima. Get into God's word. Jdi do Božího slova. Put on the whole armor of God. Oblékni si celou Boží like zbroj. Joshua. Jako Josué. Serve God with your Služ heart. Bohu celým Believe srdcem. God's word. Věř Božímu slovu. And be willing and ready. A buď ochotný. To fight a připravený bojovat s každým obrem, který ti přijde do cesty. By faith. Vírou. In Christ Jesus. Krista Ježíše. And the victory Vítězství is yours je tvé, if you will believe. Když budeš věřit. Say with me, řekni se mnou, the victory vítězství is mine, je mé, because I believe. Protože věřím. The victory vítězství is mine, je mé, because I believe. Protože já věřím. Joshua believed, Josué věřil and he won. A vyhrál. He didn't just dethrone some you know, bezdomovce. Kaleb neodstranil z území bezdomovce. He dethroned the giant. On odstranil obry. There are giants God has prepared for you. Víš, že i pro tebe Bůh připravil obry. It is for our training. Na náš výcvik.
We say, oh God. Říkáme, Bože. Kill those giants. Zabij ty obry. Kill them. Bože, zabij. I don't even want to see them at all. Já ani nechci vidět. For sure, some of you don't want to see those giants. All that looks so ugly. Já vím, že nechcete ty obry vidět. Oni jsou někdy docela hnusný, no. Opravdu, člověk by si je přál nevidět. But that's for your training. Ale ty obři jsou tu pro tvůj výcvik. Look at David. Jako David. God trained him with a bear. Bůh ho cvičil na medvědu. After bear. Po medvědu. A lion. Poslal lva. After lion. Po lvovi poslal Goliáše. A Bůh říkal, vidíš, chlapče, vidíš. Zabil medvěda. I have trained him. Tak jsem ho vycvičil. Next thing, let's příště mu pošlu něco náročnějšího. A lion. Přišel lev. After lion. Po lvovi. God said he's not ready Bůh řekl, teď je připravený na obra. Let's prepare the giant. Tak mu pošleme obra. And God set the stage. Bůh postavil pódium. And bring the little boy there. Přivedl chlapce. David. Davida. He said, a David řekl. God who helped me kill a bear. Bůh, který mě pomohl zabít lva. A medvěda mi pomůže zabít tebe. Zabiju tě, Goliáši. And the Holy Ghost gathered that very stone. Duch svatý ten kamínek vedl. To where he belonged. Přesně tam, kam měl sednout. The head of Goliath. Boom. Do Goliášova čela. Boom. Let every Goliath in your life. A každý Goliáš ve tvém životě. Let it collapse in Jesus' name. Padne ve jménu Ježíše. Every Goliath. Každý Goliáš. Every fear. Každý strach. Every lie of darkness. Každá lež ze tmy. Every intimidation. Každé zastrašování. Hey, in the name of Jesus. Padne ve jménu we Ježíše. We command them to fall. Padnou. Every cloud of fear and unbelief. Každý mračnost strachu. Magamano Santorian. There will come a lion to you every day. Já byl tím muž lhát každý den. You're never gonna že get se nikdy nevdáš, ty se nevdáš, ty se nevdáš, ty se nevdáš. A tebe to straší a zastrašuje. Stand up. Postav se. Lift up your hand. Zvedni ruku. A mluv teď ke každému obrovi. Řekni, já ti přikazuju ve jménu Ježíše. Já ti přikazuju ve jménu Ježíše. Beru Boží sekeru. I cut you down. A rozsekávám tě. You are a liar. Ty jsi lhář. I command you bound. Já ti přikazuju svázat tě. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Malo shanda mayana. Malo shanda mayana. Malo shanda maya la de bege bogo bagama le zada moriandele magade bogo boko sabagabaya magande gabo dobo gazaya daya mage baga bogo zagaya mage baga bogo zagaya lando botoko sindara baba baba yande la de ge mokotos engabada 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 la zoko toko bara baba magada gozontoria mande Magade gabogo dogo sakara mabayande la gande gado bogota metaku pataka matuku bagadaya la gado ko bagada gado dogo yande magado ko bagada gasadeya magado ko dogo sika magada gado go magagagagagaga mondo sondo roboriande I break the power. Lámu moc. Of every accident. Každé nehody. I break the power. Lámu moc. Of the angel of death. Anděla smrti. In the name of Ježíš. Bagamas. Gorobo shantara babaya. La zanda la maburia. And thou demonic power. Ty démonická síla. That lock up God's student's money. Která zamykáš peníze Božího lidu. Která držíš požehnání. Okrádáš lidi Boží. Nařizuju ti ve jménu Ježíše. Come down from your throne. Sejdi z trůnu. And sit in the pit of hell. Seď v pekelný jámě. In the name of ve jménu Ježíše. I unlock the finances. Odemykám finance. I unlock the money. Odemykám peníze. And the businesses. A biznesy. And the jobs of God's people. A práci pro Boží lid. Ve jménu Ježíše. And every demonic power. Demonický. That lock your husband. Síly, které zamykají tvý muže. Or intimidate tvého muže, nebo tě ponižujou. Bind your husband somewhere. Svazujou někde tvýho muže. You can be here today. Možná tu dneska jsi. And your husband is still a gambler somewhere. Tvůj manžel pořád ještě je gamblerem někde v hospodě.
He's not saved yet. Ještě není spasený. Still smoking dope. Ještě kouří někde nějakou trávu. Devil lock him up there. A ďábel ho tam zamknul. So you will be here in the church frustrated. A ty seš tady v církvi frustrovaná. I lift up my Já pozvedám svoji ruku Božího trůnu a odemykám tvojeho manžela, ať je kdekoliv. I command him. Vykazuju mu ve jménu Ježíše v duchu. A tě rozvázám a přijde. And come forth. Přijde. In the name ve jménu Ježíše. I unlock your wife. Odemykám tvoji manželku ve jménu Ježíše. Odemykám tvůj osud. Ve jménu Ježíše. Let the blessing of God be upon your Požehnání Boží ať je na vašich životech. Vládni uprostřed svých nepřátel. Vládni uprostřed svých nepřátel. Men, God wanted dowry. Muži, Bůh chce věno. You don't marry God's daughter? Nemůžeš si vzít za ženu Boží dceru? For nothing. Zadarmo. You got to pay a price for it. Musíš zaplatit věno. God will never give his precious daughters. Bůh ti nedá vzácnou dceru. By being a carnal Christian in the church. Protože jsi tělesný křesťan v církvi. If you get so stupid, když zblbneš, God will kill you. Bůh tě zabije. And take his daughters back from you. A veme si tu dceru zpátky. Because you are silly and stupid. Protože jsi hloupý, protože jsi pitomej, protože nechceš bojovat. God wanted to take cities. Bůh chce zabrat města. And be a warrior. Chce, aby jsi byl bojovník in the spirit. V duchu. So that his daughter aby jeho dcera can be safe byla v bezpečí by your side. Po tvém boku. Somebody say hallelujah. Hallelujah. No man, no reasonable man, žádný no rozumný muž, man of žádný earth, velký boží muž. Let their daughters marry any kind of street fellow. Nedovolí, žádný významný muž na zemi nedovolí, aby si jeho dcera vzala nějakého pouličního. You want my daughter? Chceš moji dceru? Yeah. Ano. No leave, we'll leave. A kde budete bydlet? Ještě nevím. To nevíme ještě. Dog. Řekne, dcero, Pesek, ne, pse. Pse, Žeriku, na you něj, want to marry my daughter? Chceš si vzít moji dceru? What do you do? Co máš dělat? What have you done? Co jsi vykonal? What have you achieved co máš in za práci? Co děláš? Look at your nails. Podívá se na tvý nechty. Shaving your cheek. Voholenej. God is a warrior. Bůh je bojovník. He wants the souls of men. Bůh chce duše lidí. Go and bring me some souls. Přivez mi duše. Go and preach the gospel. Běž kázat evangelium. Žij pro Boha. Live holy. Žij svatě. Pray. Modli se. Žij zbožně. Pak přijď. And I will give you my daughter. A já ti svou dceru dám. That's the bright price you pay. To je věno, které mi přineseš. For marrying a warrior's daughter. Za to, že si můžeš vzít válečníkovu dceru. Somebody say hallelujah. Hallelujah. All men lift your hand to the God. Muži, zvedněte ruce. Say, Lord, pane, here řekni, pane, tady jsem. Make me a warrior. Udělej ze mě válečníka. I want to fight. Chci bojovat. I want to be able to stand strong in the spirit. Chci být schopný v duchu stát pevně. Yes. Ano, I want to be the king's daughter-in-law. Chci být královským zetěm. I want to be the king's chci být královským zetěm. Pane, tady jsem. I give you my whole heart. Dávám ti celé své my srdce, celý svůj život. Dělám pokání ze svých hříchů. Oh můj Bože, forgive me and odpust me a očisti mě. Fill me with your wonderful mě svým nádherným duchem. I want to fight. Já chci bojovat. I want to be used já chci by být používaný Bohem. To bring souls into your a přivést duše do tvého království. To bring many into your přivést kingdom. Mnohé do tvého království. Join us, please, and pray sestry, right se modlete s náma. Say, Lord, make me a warrior. Pane, udělej mě válečníkem, udělej mě válečníkem, použij mě pro svoji slávu, použij mě pro svoji slávu. Pane, použij nás pro svoji slávu, tady jsme, pane, chceme mít Kálebova ducha, který ti celé je oddán, chceme mít ducha Jozueho, který jde do boje, pane, neohroženě a kdykoliv, chceme být dcerami, pane, které volají a vyhlíží válečníky, chceme být těmi, kteří žádají o válečnického ducha pro své muže, pane, my ti děkujeme, tahle církev má bojového ducha, protože je zrozená z válečnického semene, naše rodiny
rodiny mají válečnického ducha, protože jsou zrozeny z válečnického semene. Naši muži mají válečnického ducha, protože si vzali královské dcery. Naše ženy jsou válečnice, protože patří do královského rodu. My vyznáváme, Pane, že sekera Boží je v našich rukách, aby strhávala všechno, co patří nám a je v rukou obrů ve jménu Ježíše. Takže obry strháváme, vystrnaďujeme, vyhazujeme ve jménu Ježíše, bereme vám, co je naše, bereme vám naše děti, bereme vám naše rodiny, bereme vám naše rodiče, bereme vám naše příbuzné ve jménu Ježíše, bereme naše města, bereme náš národ, bereme naše politiky, bereme naše prezidenty ve jménu Ježíše Krista. Ďáble, dej ruce pryč, tahle země ti nepatří, parlament naší země ti nepatří, vláda naší země ti nepatří, Ježíš Kristus je Pán. Ve jménu Ježíše se modlíme. Amen. Zvedni ruku, modli se za službu v Ázii, za Boží slávu, moc, přítomnost se mnou tam, ať mě vede Pán, za krásné jednání svatého ducha, ať dojde k mocnému probuzení na Filipínech. A všude, kde budu sloužit. Bratři a sestry, sloužíte extraordinárnímu Bohu. Ty nejsi jen tak někdo. Prosím. To není pýcha. Ty sloužíš zvláštnímu Bohu. Máš skvělýho, slavného Otce. Mocnýho Boha. On je tvůj Otec. Mocný Bůh je tvůj Otec. Bůh tě chce použít. Don't think ordinary. Nesmíš myslet obyčejně. You are not ordinary. Ty nejsi obyčejný. The moment you gave your life to Christ, jsi dal život Ježíši Kristu, přestal jsi být obyčejný. Get ready for wonder. Připrav se na boj. Get ready for wonder. Na divy. For wonders. Na divy. You are born of extraordinary. Ty jsi narodil z nadpřirozeného semene. Believe in wonders. Uvěř v divy. Believe in miracles. Uvěř v zázraky. Believe in signs and wonders. Uvěř v znamení a divy. You are a child of wonder. Ty jsi dítě divů. You are a child of miracle. Dítě zázraků. Tell somebody. Řekni sousedovi. You are a child of wonder. Ty jsi dítě divů. You are a child of miracle. Ty jsi dítě zázraků. The glory of God is upon your life. Sláva Boží je na tvém životě. God will use you for wonder. Bůh tě použije pro boj. Pomazání divů, ať je na tobě. Sláva živého Boha, ať spočine na tobě. Nic tě neporazí, protože tvůj Bůh je mocný. Tvůj Bůh je mocný. Neboj se. Tvůj Bůh bude dělat velké věci. He's alive. On je živý. He is well. Je v pořádku. Bůh, který činí divy. He likes to do wonders. On miluje dělat divy. Our God likes to do wonders. Náš Bůh dělá divy rád. Hallelujah. Hallelujah.